Ne? Nazdar. Vítám vás u dalšího vlogu. Všem pozdrav. Čest, more! Vítám vás u dalšího videa. Takže, dneska jsem byl na Černáku a koupil jsem si Hitman Blood Money. Ale už jsem na to dělal unboxing, takže se podívejte. A takže, jo. Koukal jsem, Slender má docela úspěch, protože jsem to nahrál včera, myslím. Včera a už to má 7 lajků. Co pohodička? Co? Pohodička? No, 7 lajků, takže 100% natočím další. Říkal jsem, že to bude za 10, ale jsem na to prostě, už i tak, to je prostě docela dost lidí. No. Takže teda pařil jsem toho Hitmana. Nejdřív jsem teda hrál Blood Money, ale pak jsem zjistil, že mi nefunguje Enter klávesa. Takže, nebo jako funguje, ale v té hře mi nefunguje. To je docela blbý. Já si sednu, protože mě nebaví stát. Jsem se takhle vstát. Tyhle zase jsem... Tak. No a teda jako... Toho Slendera určitě natočím. Možná natočím i toho Hitmana, to fakt nevím, ale chtěl bych ho natočit 100%. A chtěl bych natočit nějakého toho staršího, jako je třeba ten Codename 47 nebo Silent Assassin. Yeah. To teď poslední dobou jsem začal dělat strašně krátký ty vlogy. Vzpomínám, že vždycky jsem, jakože první část vlogu měla 5 minut, jo, teď prostě fakt vůbec nevím, o čem bych kecal. No jo, ale tak aspoň to má to nějakou sledovanost. No. Takže tak, no. Já vůbec nevím, co říkat, vole, to musím si... Aqua. Aqua Gym, oh yeah! Takže, teď se postavím proti světlu. Nevím, proč jsem to udělal. Špatně, vidíte, mám... Oh, moc světla. Mám vytaženo, že... Oh, žaluzi. Bude mě bylo vidět, protože když udělám... No. Tak jsem vidět v blbě. Úplně blbě. Ale... Teď jsem vidět ještě líp. No nic. Takže já se s vámi loučím. Možná dneska natočím ještě další Happy Wheels. Takže dneska další Happy Wheels, no. A takže se mějte a čau.